Ahoj, tak jsme tady zpátky ve hře Might and Magic 8 a já jsem si tady vlastně vybil tu lokaci, nebo ne úplně dokonale, ale něco jsem pobil a teď mám XP nějaký navíc. Našel jsem tady hobití noru, ale má to být údajně prastarý trolí domov, takže Carlos by tu měl být jak doma ve svý jeskýnce smradlavý. Já si to nějak poukládám, odpočinu si a půjdeme tam vybít, protože myslím, že to je přesně to, co potřebujeme, aby jsme Carlose povýšili na pořádného trotláka. A nemělo by to být úplně složitý ani, ale to teprve zjistíme. Tak hr na ně, no. Já nemám bohužel odkamenění, takže tady bazilišci by mohli být problém, když se dostanou ke mně. A Lloydův maják neumíme. Nerad bych to loadoval jak bláznivej, tak se uvidí, co bude nebo nebude. No, pane, nechoďte ke mně. A vůbec neohybejte raketám, teda raketám. Rakety asi nemám. Tomu druhému, co mám. Budete po mně někdo? Já se bojím, že když vlezu dolů, tak na mě vyběhne strašně moc blbostí odevšať z těch průchodů bokem. Tak to zkusím tady nic netrefit ze zhora. Bože, to si děláš srandu. Já jsem sám nedal tahy, to bych je popifal jak nic. Ale takhle, kluci, ne, já nechci být kamenej. Já jsem radši saverý, no. Že fakt bych nerad teď hledal někde chrám. Kamaráde, ne. Tak co, je tady něco? Já nejdřív radši vyčistím. Aha, tak to teda ne. Zkusím ty tahy, hele. A... za 72, OK. No, teď jsem si měl pohnout dozadu. Teď byla ta chvíle, kdy jsem měl couvat. No, couverí, no. Dobrý. Nedobrý. Dobrý, tady dobrý. Mně se líbí, jak když si dáte tahy, tak prostě už neumí uhybat vašim střelám, jako. Protože já jsem takový polonegramoc, takže když moc běhají, tak já nic netrefím. Hele, tady se někdo na mě hrne. Ale nehrne se moc dobře. Můžu tady vykrást? Asi ne. Já bych to viděl, že bych hlavně... bedínku chtěl tady. Víte mi moji bedínku. Oni mi to nebouchne do ksichtu, to je smutný. No, to mi dost... A tak to se prodá. Katalyzátor nechci, peníze chci. Osítor nechci. Zhouba nemrtvých, dlouhý meč temných elfů. A snad se to aspoň prodá. Pásek, no. Jo, on nemá místo, zase co je tohle. A nechci. No, tohle není úplně blbý, ale já mám lepší ty... Jestli se nepletu, ty máš hodně hustou. A ty máš taky hodně hustou. A nikdo jiný kroužkou. Co to? Halo. Ty kde ses tady vzal? OK, to bylo zajímavý. Vůbec netuším, kudy se sem ta bludička proplížila. Ale tak co už? Co tady? Tady nic. A mrknem dolů. Snad tady nebudou moc bazilišci, abych nebyl moc kamenej. Oj. No tak uvidíme. Hele, ale můžete to aspoň střílet tady po těch baziliškách, ať nejsem kamenej, prosím. Ne, bludičky mi nezajímají. Bazilišky, prosím. Prosím, bazilišky. A mladý bazilišek, tak ten mi snad neskamení nahned, ne? No už jsem čekal, že ten drak bude kus šutru, bože. Úplně jsem to viděl. Já vždycky, když řeknu něco takového, tak se mi stane něco strašného.
A ty světlušky mě strašně prdějí, to je tak otravný mobík. Ne, že by byly těžký nebo něco, ale prostě jsou extrémně, extrémně otravný. Bum? Nebum? Já nebum. Odolnost proti vzduchu, no, prodáme. Odčarujem. Nechcem. O, rychlost se mi líbí. Počkej. Počkej, ale tobě prstýnek dám? A dám ti prstýnek. Máš tu rychlost. Rychlost. A to neumíme. Dobře. A kde? Ale zkusme to já nemám manu, abych to odčaroval, co? Ale máme manu? Nemám manu. Proč mi to řekneš, když... bože, bože. Takhle mě trolit. A teď slyším takový ošklivý zvuk, jak kdy Carlos vykručilo přiše. Halo? Tu někdo, au. No je tu hodně někdo doma. Halo, můžeš umřít? Jste se zbláznili, co je tohle za světlušky před to? Tančící světlo, teď mě tady ubiješ. Bože, au. Vy jste mě dost bolali, kluci. No, tak jo, budem koukat do zdi a lootovat tady nějaký kraviny. Jedna bedna, druhá bedna. A nic, okej. Ale. Nelez mi do mýho vchodu. Ne. Možná jich to měl nejdřív vyčistit, ať mi tady nalezou do zad. Ale zkusíme to vyčistit. Halo? Aha, hezky za růžkem, ty. Bože, blbeček jeden. A kdo jdeš na mě? Bazilišek, no to víš, že jo. Ne. No a ještě, ježišmarja, blbá kamera. A bože. 4.37, 5.26, tohle by mohlo být ono, ne? No tak, ale tady ten hajzl mě, tady. A já si budu muset dát i nějakou tu magii, magii země. Ať si můžu odkamenit, protože tohle je fakt annoying, že kvůli kamenění tady nemůžu nic. Přesně tak. Ne, že je annoying, že když jsem z kamení, tak prostě bych se musel portnout městskou bránou do pryč. A řešit to tam někde v Maďarsku, jako že jsem kamenej. A přitom tam jsem stačí expert, abych se to mohl naučit, tak to bych tam ty 4 bodíky jako mohl nacpat. No spíš někde sehnat ty 4 bodíky navíc. Myslím, že by to nebylo úplně... Tam jsou celkem některý fajn spely, jako... Ale... peníze, no, tak ty jsou mi úplně k ničemu, protože jich mám prostě moc. Kavice nechci. Díku soumraku nechci. Ni. A to dopadá fajn. Zkusím tady komu dát. O, další peníze, no, tak co já s tím? Amulet očarujem. Trpasličí bojová sekera. A tak to má nějakou cenu. Tak jo, teď by mě zajímalo, jestli v questech zjistím, že se mi to nějak přepsalo. No, najít prastarý trolí domov. No, já jsem to našel a všechno zabil. Aspoň doufám, že jsem všechno zabil. Ale tak... Tady jsem snad nic nemyslul, ne? Ukaž tu mapu. No mám to všechno, snad to je všechno mrtvý, jako jestli se sem budu muset vracet, tak mě asi klepne. Může to dost z ruky, přijde mi, že sem nefunguje městská brána do téhle lokace, takže... Takže no. Hra byla uložena, ale nemůžu si tady odpočít, o, jsem to provedl. Nemůžu si dát šlofíčka za 2 jídla. Jo, najít si typá celkem fajn a... A počkej, já jsem dostal geniální nápad, já tady se podívám, jestli mám všude zelenku, když tady projdu tu hlavní chodbu. Tak, jestli bude všude zeleno, tak by tu už neměl nikdo bejt snad. No, by
vypadá dobře, vypadá dobře. Tak jo, takže tohle by se měli prošli. To šlo i dost bez problémů, ku podivu, až na to, jak jednou dráček dostal kámen. Takže bazilišek z kamení draka, to je dost smutný. Ještě to nebyl ani, myslím, jeden z těch silných bazilišků, ale fakt nějaký slabučký. Ale tak co už, no. Ale já si tady popoletím. A potřebuji tady k tomu kruhu. A já jsem tam hledal tu elfku. A moc mi to nešlo a zjistil jsem, že ona se generuje náhodně na jednom z pěti míst. Tak doufám, že si to pamatuju, co, kde jsou ty místa. A že ji teď už najdu. Každopádně potřebuji tady koukání. A já jsem tady celkem vyčistil, ale některé ty bludičky jsem fakt nechtělo nahánět potom po těch lesích, jako... Pardon. No dobře, tak jsme tady. Toho. A... Já myslím, že když půjdu tudy, tak bych měl narazit na nějaký skamenělý týpečky. A budem doufat, že jeden z nich bude ona. No, anebo taky... Halo. Už já ty bludičky tak nesnáším. A tady to... Ještě oni se pletou se stromama těma dle, takže to je fakt jako... Au. No dobrý, tohle je mrtvý. Tohle... Aha, halo. To se může být mrtvý? Jako? Děkuju. No ale tady u toho kruhu... Bože, já jsem si to nevyfotil, co? Ty spoty, kde můžou být. No, já se bojím, že ne. Ajajaj, no tak to budeme chvilku tady hledat. Já bych... Hele, tady někdo je, ale ty myslím nejsi ona, takže... Já to savenu, protože já musím mít, myslím, ten lektvar na kamenění. A já mám jenom jeden. No, jasně, že to nejseš ty. Ach jo. A nechci ho tady plejtvat na nějaký chudáky, co už jsou tady kameněný dost, že ty už tady můžem nechat. Ale teda... Si ze mě děláš srandu. Že si oddali tu minimapu ještě? No, moc prej ne. Kdy tady někde musí být, sakra. To mi neříkejte. Já jsem tady pár našel, ale žádný nebyla ona. A jo, tam vidím dalšího. Já ani nevím, jestli jak jí poznat, jako tohle... Nevypadá jako úplně frajerka, ale tak zkusíme. Zkusíme? No jasně, že ne. Tak taky ne. Tady podle mě na minimapě vidím dalšího. To taky nejseš ty. Když tohle už vypadá jako nějaká frajerka trošku. Ne, to taky spíš ne. Halo? No, nejsi ona. Super. Oh, bože. Tak já nevím. Tak já fakt nevím. Ještě tomu dám malou chvilinku a pak si ji najdu mimo natáčení, protože prostě jsem neschopný hledač frajerek, jako. Si žádná se mnou tady nevydrží. Radši zkamení a neukáže se. A já jsem viděl mapu, kde je 5 spotů a já myslím, že jsem si to vyfotil na mobil, no nevyfotil. No, tak se sem hold budu muset vrátit, no. Protože to jich tady mohl být taky velice dlouho. Tak jo, kašlem na to. A jdem dál. Dáme si save a já potřebuju... No, já potřebuju, kam půjdem? Půjdem. A vezmu to asi přes ten Alvar. A já si teď musím rozmyslet, kudy to vlastně chci jít. A chci jít asi někam sem, doufám. Já doufám, že letím správně, ale... Aha, skala, ne. Teď bych mu podal to vysí žijadla, co mám v baglu, no ale... Jo. Kluci, já nemám plný bagl vašich kamarádů, ne. Bože, proč letím takhle špatně?
Já chci asi jenom takhle na kraj mapy. Jo, do železných písků, to je přesně ono to, co chci. No výbordelně. Výbordelně. A tady hned něco je. Tak prostě vidíme díru, tak do ní vlezem. Ale kluci. To mě. Ježiš, tady zase blbečci, malí, vybuchující. A gogové. Já vím, že v sedmičce, jak oni se jmenovali, gogíšek? Nebo nějak takhle infantilně. To byly takový malí zákeřní parchanti. A mě strašně nebavilo je honit, tak jsem vždycky přišel a ubil je na mílí. A oni mi bouchli do ksichtu. Ale mě to stejně nevadilo, protože tady nahánět tyhle blbečky, tak, stůj. Jak to, že to udělal tak rychle? Stůj ty zmetku. A děkuju. Ale oni, asi možná nějaký silnej, to vypadá už trošku. No tak tím líp, tak jsme silný. Aspoň jednou jsem silný, taky já. A leze se sem. Trolí hrobka, já myslím, že sem mám dát tu urnu. A no, doufám, že je to tady. No, let's go, power. A, to výšci. Ty vole. Halo. Kluci. No. Prosím tě. Děkuju. Wow, tady to vypadá. Vypadá na mapě. No, nějak to vypadá. Mám ještě jeden safe a... Oh, ale to už je velký gogíšek. No, ale nebouchejte... To mě ví, ty menťáci. Okej. Okay. Já už začínám být trošku zraněný. Musím říct, že se mi úplně nelíbí tohle. Takže by je to moc healovalo. Se úplně říct nedá. Vern, tak. Okej. Bože. Vůbec netuším, co dělám. Blbečku. Ale... Ty bláho. Jsi... Tady si někdo ze mě dělá řiď. Mám taky pocit, že se teď vrátím na začátek. Zkusíme jít. Wow. Tak já absolutně sakra netuším. Se mi tu děje, ale jakože vůbec. Oh, kluci, je vlastně tady nějak víc. Já vůbec netuším, co se mi tu děje. Ale fakt strašně netuším. Vypadá to, že jsem něco našel. Nevím, jak je to možný, ale... test uložit. Ale to mě to bude bolet, co? Nechoďte ke mně, hajzlové. Ahoj. Ty vole.
že tohle není úplně složitý. Ok, a tady je poslední, což? Nice. Tak jsem se možná měl jít dřív, tady to úplně není jako... velká záhada, co dělat. Ok, bereme prachy, co je tohle? To jsou fakt hrozný šity. Peníze, co je tohle? A to očarujem. No a co teď jako? Velvet mění odpočívá v pokoji, já jsem tady měl tu urničku. Tu už asi nemám. Nejde mi absolutně u nikoho identifikovat tenhle look. Nějak netuším, co se děje. Chtěl jsem to normálně u obchodníka se zbraněma identifikovat. Ten mi řekl, že už vím, co to je, ať ho neprudím. A nevím, no. Ale... dobře, tak on odpočívá v pokoji. Tak... napsalo se mi to do questů, nebo nenapsalo se mi to do questů, že odpočívá v pokoji? Asi se mi to nechce hledat. A tak tady mi to napsalo, tak... že tady poklikám pro jistotu. Ale to už bude dobrý. To už bude dobrý. Turničku už snad taky nemám. A... zkusíme se odsaď. Tak půjdu pořád dokola? Možná bych mohl zvládnout i tou cestou, kterou jsem šel. Možná. Ale fakt jenom možná. Ale mě to tady dělá hrozný zvuk. Já doufám, že to máte stlumenější než já. Protože mě to tady dost rve uši, jako ty dveře. Rychle pryč, rychle pryč. Že tohle fakt peklo. Bylo, ale... Tudy jsem asi jít nechtěl. Výborně. A tak půjdem tudy, třeba se někam dostanu. Hoho. OK. A mě mi pustí už ven. Puste mě. Aha, hajzlové. Au. Bože. Tebe si healnu a jdu ho zabít prostě. Si nakaděj. A to jsou fakt strašný zvuky. Jsem venku, jsem venku. Bá. To, kudy se odsaď lezlo? Kudy? Bože, tak jsem debil? A... já, jako jak ty zdi jsou, vypadají všechny stejně, ale teď budu venku, jasně. Super. Super, super, no, jsme venku. A... já jsem tady hned ve vesnici. Já mám takový pocit, že já jsem tady měl donést nějaký lektvary, který jsem prodal obchodníkovi, ale... velmistr palcátů, a to asi... stejně nemůžem, protože ne... ale kněz by mohl, ten už je povýšený, ne? Já vám to stejně neumí. Jo. Tak jo. Co tu? Mistr Hole mě nezajímá, a Lávový tu na mě taky nezajímá. Víš, jestli takhle chodí Carlos, no tak... bože. Alespoň, že má sváčů v ruce sebou. Co tady? Přísady. Asi nemáme. Velmistr kožené zbroje, no to taky neumíme. Bože. Ale, ne, zasika. Já můžu na vás hřvát? No můžu, nice. Hehe, pojď s námi. Ne. Co tady? No. Já jsem prodal ty lektvary. Pardon. Mistr magie vody, no to ale už umíme. Já potřebuji velmistra. Kterýho se stejně nemůžu zatím naučit. Velmistr posilování, to asi jaky neprojde. Myslím, že to posilování tady je dost smutný. No.
Přeživší, nedostatek lektvarů, najdi nám domov. No ale... Ale to jsem vám našel? Neříkejte, že jsem to, tam něco podělal. No to ne. Expert regenerace, umíme regeneraci na experta? Umíme. A to mi neříkejte, že jsem tam něco podělal. Bože, to bude zase... No, super. Tak to bude peklo, jestli se tam budu muset zase vracet. Prastarý trolí domov. No ale našel jsem. No! Ano. Válečné troly. Hehehehe. Karlo, jsi válečný troll. Jo. A on se musí přidat, ale... Jaký sandwich? Vologu, počkej. Já... Povýšit troly. No to už asi máme. Pochoutka, posížele. Jo, okej. Okay. Já myslím, že musím na chvilku, já se sem vrátím, co to je za chatrč tady? Šmakova chatrč tady. Já ještě bych chtěl někde říct, že jsem... udělal ten chrám. Myslím tady. Což? Rodinná hrobka. Jo! Mluvil jsem s ním a věřím, že mu... Jo, jasně. Tohle musíme dostat do Alvaru. A já, jestli se nepletu, tak musím někoho propustit na chvilku. Což teda... no, tak já asi to uložím. To jedna nepřepisovat. Já doufám, že zůstane v té krčmě. A... rychle do Alvaru. A tam potřebuji k obchodníkům. Mělo by to tak bejt. Že jim sem dovedu toho trola, ošklivýho. Carlos má už chuť mu dát pěstí, protože on je tady jediný ten pravý troll, válečník. Ol. Fire caught them and destroyed the village. If I had not been hunting in the hills, I would not be here to tell my tale. It would seem so. Overdue in our house thanks you, even as you bring ill tidings. The fate of your village, I fear, will be the fate of many. The events you report and other evidence marks these as times prophesied in our Echo Breath Sumanyunala. It is told that the world has been formed and destroyed many times. The lords of air, the water, the fire, and the earth will give life and take it away. In times of strife, like these, the cycle of destruction cannot be avoided. However, in times of harmony, those that gather in alliance can and have survived. Our path is clear. We must bring forth harmony, form an alliance to hold against the threat of our impending oblivion. Dobrý, já jsem trošku zapomněl dávat pozor u toho videa, jsem tam koukal na obrázky a dali, jo, jestli pití. Ale mám pocit, že musíme to dělat nějakou alianci, aby jsme zabránili tady zničení naší krásné planety. Aha, jasně, minotauři. A musíme dělat alianci, můžou tam být minotauři, klerici, draci, nekromanti a drakobejci. Jasně, všechny nezískám, ale když už jsme zavřeli spojenství s troly, postačí, když se k nám přidají 3 z o nich 5. Aha. Jasně, a já bych potřeboval... Ty, můžu mít klerika i nekromanta v partě. Jak to tady funguje? Já totiž vím, že... Nemůžu mít drakobejce i draky, ale dráčka chci, tak zabiju všechny drakobejce.
Ale nejsem si jistý, jak to bude s těma klerikama a nekromantama. Ale tak. Na to asi přijdem. Uděláme alianci, jasně. Aha, to už jsi mi řekl. Aha. No prostě musíme udělat alianci tady aspoň z nějakých ráz, co to půjde. OK. Trola. Ty a teď mi řekněte, kde je tej krčma hrdinů. No to mě klepni. Já doufám, že tebe už nepotřebuju. Co tady máš? No ty běž. Jakmile jdu krčma hrdinů, tak tě pošlu dopryč, ale sakra. A to si asi udělám mimo natáčení. Já to vidím, že příště se podíváme ještě do těch písků železných. Tam to bylo nějaký až moc příjemný v té hrobce. Nikdo mě tam nešikanoval. Tak tam půjdeme ještě asi dobít všechny dungy a doexpíme. A uvidíme, co dál. Ono, každopádně v jedné lokaci jsem ještě, tady bohužel nejde oddálit mapa ještě víc, což mě hrozně štve, že tady nemůžu dát celou mapu a podívat se na ty lokace, ale tak jako, no hele, můžu to udělat takhle, no, ale to je takový, no, tady u pirátů jsem vůbec nebyl a nebyl jsem, myslím, tady dole v té rokli, tady jsou drakobejci, tady je les, drakobejci a, no, divný, že jsem že jsem se mohl zkusit napít z fontánky, třeba sem deportit. No to je jedno. Hele, každopádně díky za zkouknutí, příště pojedem dál zase o nějaký kus. Já se podívám, kam bych mohl zalíst, aby to zase trošku odsejpalo jako dneska. Protože očividně jsem měl ne moc šťastnou ruku při výběru dungů, ale jsem do těch těžších, kam jsem jako úplně nemusel v tu chvíli. Ale tak, co už. A uvidíme, kam se dostaneme příště. Tak jo, díky za zkouknutí, mějte se hezky, budu dát za každý like, koment, odběr a příště, tak čau!